se zvolí a hovno umí. Ty dělaj zle! Kurvy německé. To se mi líbí toto. Nadá zatopiť. Jo, ale vodnici to rozjet umí. Ty krávo to dává. Co to tu leží za krám, ty vole? To rozbité. Kalachy jsou lepší. Kurva, ty prasata, ale smrdi! Hevlá svině. Hej, co to? Ruská piča! Svině. Dýma venku. Jo, plně, povídej. To celá čouda, je to dobrý. Co to je tohle? Vodnice je tady po Rusákovi. Rusák? On tu byl Rusák? Byl Rusák, zastřelil naše německé kolegy. Ukaž, kde leží němečí kolegy? Tady leží, ale taky Rusák tam je. Co? No jo, je tam Rusák. To není Rusák, je to jsou Rusák, německý. Kurva, je, čum je to Rusák? Vidíš? Není, lžeš!